hodnili a máte tam svůj hodnocení, jak jste se... Ajajaj. Jak se vám... Já už tě jo, tak. Matí, gracias. Ajajaj. Hej! Gratuluju, jak máš tady krásný diplom s hodnocením. Velmi dobrý. Velmi dobrý. Ty to se stal ten, ale děkuju za tvoje úsilí a máš perfekt. OK. Tak, Olí. To měla úsilí, začala pozdě a ještě k tomu nemohla chodit můža, ale máš perfekt. Krásný, hezká práce. Tak, tak poslední perfekt má Jane. Musíme, že se zkáme. Vám holky taky to měli. Taky si dám. Barťák mě taky. Cheers. Takže budete opilí. Neoblbne. Cheers. Cheers. Tak. Užijte si prázdniny. Enjoy summer. OK. A v září zase. Pokračujeme. Všichni. Ještě všechno neumíme. Oni taky. Ne. Co mě to budeš pokračovat? Já určitě mluvím. Já určitě. Lindo, a to můžeš tam v té tašce, tam je i pro Barťáka překvapení. Jsem pro Barťáka. Díky. A tam jsou ještě ty... Mám to vyndat. Vyndat, no. Tak jaký byl Barťák učitel? Dobrý! Skvělej! Barťák byl skvělý učitel. Ještě lepší, než. A to se tady od nás zaslouží. Děkuju. Tak budeš mít dva. Paráda, děkuju moc krát. My děkujeme. Vidíš, že děti byly spokojený, jsi skvělý pan učitel. Thank you very much. Tak zatleskáme Barťákovi. Tak. A my si pohledně užijeme léto všichni, jo? Přesně tak. Tak a ještě zatleskám Lindě, protože ta vám připravuje ty hodiny. Tak a Linda vám dá ještě dobrůstky nějaký. Tak ale každý musíte říct jednu anglickou větu. Abyste dostali dobrůstku. I go to school. Super. Takže happy holiday and bye.